Hezký den. Koupit plnohodnotný notebook za 10 tisíc není snadné. Nabídka je sice docela široká, ale na některých modelech se prostě šetřilo až příliš. To ale není až tak případ HP 630, která je sice kompromisem jako všechno v této ceně, ale i tak dokáže méně náročným uživatelům dobře posloužit. Design si na nic nehraje, je prostý jakýchkoliv výstřelků a sází na naprostou jednoduchost. Všechny rohy jsou důsledně zaoblené, opticky to 15-palcový notebook trochu zmenšuje. Výrobce všude použil matné povrchové materiály a pochopitelně nemůžete čekat víc než pouze plast. To se podepsalo na měkčím výku displeje a také základná se přichycení za roh trochu kroutí. Tam je to ale ve snesitelných mezích pro každodenní používání. Na ten displej si budete muset dávat větší pozor. Klouby displeje jsou umístěny na samotném výku, což omezuje úhel otevření a třeba pro studenty často cestující vlakem nebo autobusem by to mohlo znamenat problémy. U displeje vás asi nepřekvapí rozlišení 1366 x 768 bodů při uhlopříčce 15 palců. Všimněte si ale matné povrchové úpravy a docela tenkého rámečku okolo. Do něj je zasazena webkamera a mikrofon. Design základny kopíruje vnější zaoblenost a tak jsou zde tři různobarevné plasty, tvořící jakýsi zmenšující se obdélník se zaoblenými rohy, zakončený rovněž zaoblenou klávesnicí. Psaní je pohodlné, pouze dopad kláves by možná mohl být méně tvrdý. Stisk je ale jasný a rozložení standardní, takže se dá i hned začít psát po slepu. Možné překlepy nastanou leda u kurzorových šipek, které jsou nauštěny pouze do tří standardně velkých pozic. A někomu by také mohl chybět numerický blok, který není dostupný ani jako druhá funkce kláves. Touchpad značky Synaptics funguje bezchybně, je v rovině se základnou a odděluje jej matatelné vroubkování. Nechybí multitouch ani možnost vypnutí s příslušnou indikační diodou. Špatná jsou ale jeho tlačítka, která fungují jenom v horní části a navíc ještě lépe na vnitřním okraji než na tom vnějším. Na tom vnějším okraji jsou tlačítka dost tuhá a směrem ke spodní hraně už mají tendenci nefungovat vůbec. Ideální je tedy zvyknout si mačka tlačítka pouze uprostřed a to pod touchpadem přímo. Reproduktory značky Altec Lansing nad klávesnicí produkují průměrný zvuk. Od patnáctky by se dalo čekat i víc, ale na druhou stranu v dané ceně se to dá pochopit. Zřejmé jsou pouze střední a vysoké tóny, basy bohužel úplně chybí. Pouze základní je také osazení konektory. Standardem jsou tři USB, HDMI a D-sub, síťová karta, audio a také čtečka na karty. Na levém boku jsou pak umístěny ještě indikační diody pro zapnutí a činnost pevného disku. Napravo je potom DVD mechanika. Vyměnitelná baterka má 47 Wh. V kombinaci s procesorem staršího typu počítejte s podprůměrnou výdrží. Operační paměť, v tomto případě 3 GB i 320 GB pevný disk, jsou snadno dostupné pod dvojicí dvířek. Procesor sice není z rodiny Sandy Bridge, ale to by v tomhle případě nemuselo až tolik vadit. Notebook totiž hraje především na cenu. Dáte za něj něco přes 10,5 tisíce a dostanete stroj, který je výkonem úplně jinde než atomové netbooky nebo sestavy z AMD Brazos. V ceně je navíc integrovaný Radeon HD6370M, takže jako studentský notebook na nějaké to občasné hraní je celkem ideální. Pozor si dejte jenom na slabší ochranu výka displeje a také sebou noste nabíječku. Při surfování baterku vybijete už zhruba za 2,5 hodiny. To je vše. Nashledanou.